Vítáme vás u dalšího vysílání z Hoštecké radnice. To má pořadové číslo 678. V neděli 14. ledna proběhlo na Hoštecké radnici tradiční vítání občánků. Nové občánky našeho města přivítal starosta města Hoštky pan Milan Konfršt spolu s pracovnicí městského úřadu paní Janou Doležalovou a členkou svazu žen Hoštka inženýrkou Stanislavou Bernovou. Přivítali jsme společně 8 našich nových spolupčánků. Františku Adamovou, rodičů Františka a Andrej Adamových, Teu Zaňkovou, rodičů Anny Čermákové a Jana Zaňky, Edího Nagaje, rodičů Petry a Michala Nagajových, Teodora Hartika, Veroniky Sičákové, Barboru Podzemskou, rodičů Lucie a Václava Podzemských, Josefa Miroše, Andrej Mirošové, Michala Šmejkala, rodičů Sabiny Pavlovcové a Václava Šmejkala a Anu Žikmundovou, rodičů Anny a Zdeňka Žikmundových. S krásným pásmem básniček a písniček se předvedly děti z naší mateřské školy. Přejeme všem našim novým občánkům do života vše jen to nejlepší. Ať máš dobré kamarády, co tě nesklamou, to všechno ti dneska přejem na uvítanou. Malý jako knoflíček, roste vzíšku človíček a pak se přirodí, že se narodí. Všechna malá miminka, když se šluku utíky, jaký je a co má, všechno to, co já. Břicho, záda, hlavička, prohlé nisy človíčka, schutí si, zakřičí, hlasy procvičí. Všechna malá miminka, když je chová maminka, schutí si, dostanou, křičet přestanou. Co pak si to štěpetají vrabečci? Prý se nám dnes narodili chlapečci. Naše máma bude teď moc bohatá. Má už mě a k tomu ještě kluky dvojčata. Naše rodina žít bude veselé, ať je středa, pátek nebo neděle. To je hezké na dělení, vidíte lidičky, když vám žádno nese domů ne dvě dětičky. Prvním pak se porodí se to vysoké dítě. Mamice se narodilo, brusu nové dítě, vítej na světě. Človíčku, já ti pohladím nožičku. Váže mělo pak zlaté jako nějaký sisu. Když ho plácli po zadečku, nabralo si kysu. Vítej na světě. Človíčku, já ti pohladím ručičku. Vítej na světě, človíčku, já ti pohladím ručičku. V sobotu 20. ledna proběhl na sále Hoštecké radnice první z letošních plesů, a to tradiční ples myslivecký. K tanci a poslechu hrála skupina Šarm Mariana Průši. Nechyběla velmi bohatá tombola, včetně cen zvěřinových. Při tančení latinskoamerických tanců předvedli Adéla a Jakub Landovští. Ples se velmi vydařil, všichni se skvěle bavili a již nyní se můžeme těšit na akce příští. Nyní pro vás máme blok únorových jubilantů. 1. února oslaví 82 let pan Walter Lipscher z Hoštky. 86 let oslaví 4. února Vladimír Karnoš z Hoštky.
6. února oslaví 75 let paní Růžena Hůlková z Velešic. Pan Václav Johanovský oslaví 18. února 82 let. 83 let bude paní Věře Pavlovcové 21. února. 84 let oslaví 26. února paní Ludmila Zemanová z Hoštky a 80. oslaví 28. února pan Josef Malimánek z Kochovic. Všem jubilantům přejeme hlavně pevné zdraví. Ani dnes nebude chybět archiv naší kabelové televize. Vítejte v Hoštce! První písemné zmínky se datují do roku 1266 a podle lidového výkladu získala Hoštka své jméno podle své vyhlášené pohostinnosti. Dominantou obce je jednoznačně kostel svatého Otmara, založený zřejmě koncem 12. století a poté mnohokrát přestavovaný. Zvláštností je symbol půlměsíce a 12cípé hvězdy umístěný v jeho průčelí, znak vítězství nad Turky. Interiér kostela je zmodernizován a na první pohled každého jistě zaujmou vitráže v gotických oknech. Ve věži je zavěšeno 9 zvonů a zvláštností je i hodinový stroj z roku 1929. Náměstí dominuje sloup Nejsvětější Trojice, který byl vysvěcen 17. listopadu 1737. Na sloupu stojí sochy svatého Vavřince, svatého Vojtěcha a svatého Floriána. Nahoře je umístěna plastika Nejsvětější Trojice. Na náměstí opodál sloupu je kašna se sochou svatého Jana Nepomuckého. Za zmínku stojí i samotná budova radnice, ta je nově zrekonstruována. Nově upravená je obřadní síň s krásnými vitrážemi v oknech. Novotou svítí i sál v prostorách budovy. V přízemí je knihovna, kde je možné využít bezplatné připojení k internetu. Další hušteckou památkou je čistě barokní kostelík na Nebevzetí Panny Marie. Ten skrývá zajímavé fresky. Hoštka nám také nabízí mnohá malebná zákoutí. Při procházce obcí si řekneme několik zajímavých údajů. Rozpočet obce vzrostl z původních 2 milionů v roce 1991 až k částkám převyšujícím 30 milionů v posledních letech. Od roku 1992 do roku 2006 bylo investováno závratných 164 milionů, z toho 81 milionů činily dotace. Odměnou za práci jsou i získaná ocenění v soutěži Vesnice roku. V roce 1998 to byla Zelená stuha za péči o zeleň a životní prostředí. Nejvyšším oceněním byl titul Vesnice roku 2002 Ústeckého kraje. Další cena byla Modrá stuha za společenský život obce, získaná v roce 2006. Naše obec je ve srovnání s jinými výjimečná svou občanskou vybaveností. Technická infrastruktura je na vysoké úrovni. Nově vybudované komunikace, všechny inženýrské sítě, veřejné osvětlení a široká nabídka služeb pro veřejnost. Bylo vysazeno více než 20 hektarů lesa, i na pozemcích bývalých skládek. Vybudovány byly dva rybníky, při cestě do Velešic pod Pirák a za Velešicemi Blatou a v Hoštce vzniká nový, u sportareálu Obrtníček. Pěkný pohled na obec je i od místního hřbitova. U jehož brány majestátně stojí několik mohutných kaštanů. My si několika záběry připomeneme, jak obec vypadala začátkem 90. let. Nyní se opět vrátíme do současnosti a navštívíme základní a mateřskou školu. Při příchodu ke škole nás zaujme astroláb, na kterém jsou jednotlivé staré zemské znaky, sluneční hodiny
a na jedné straně je vyobrazen svatý Otmar, patron obce. V roce 2006 školu navštěvuje 154 žáků a do první třídy letos nastoupilo 26 prvňáčků. I v mateřské škole je stále živo. Kapacita dětí je zde zcela naplněna. Velmi navštěvovaný je i sportareál, který leží přímo u potoka Obrtky v krásném prostředí. Tady si můžete zahrát tenis, bowling, kulečník a užít si i mnoho dalších her a sportovních aktivit. Venku je skateboardová dráha s překážkami, cyklistické stezky lemované lavičkami, prolézačky a pískoviště pro malé děti, příjemné je i posezení v létě venku a v zimě pěkně u krbu. Okolo sportoviště vedou nově upravené komunikace, po kterých přejdeme do části obce Kochovice. Zde je dynamická výstavba nových domů, určité lokality jsou již zabydleny a nabízejí jistě velmi příjemné místo k bydlení. Na dalších parcelách domy teprve vznikají a další zájemci o bydlení tady se hlásí. V ulici pod Křížkem stojí i nově vybudované domy pro lidi postižené povodněmi a tzv. Startovací byty. Kochovicemi po staletí prochází tzv. Ložická cesta, odkud nese název současná Ložická ulice. Přes Kochovice dojdeme až k cíli mnoha vycházek, nově upravené vyhlídce nad Vinicemi. Dalšími zajímavostmi obce jsou zrekonstruované vinné sklípky v ulici Malá strana, lidově zvané Kozí ulici. A ve Hřbitovní ulici jistě nepřehlédneme pomník Franca Josefa, podle něhož se prostoru říká Franz Josef Plac. Obec však tvoří i lidé. My využijeme mnoha záběrů z vysílání místní kabelové televize a připomeneme si jak slavnosti obce, tak i rodinné. Záběry byly pořizovány ve formátu VHS a tak doufáme, že prominete nižší kvalitu obrazu. Ale pusťme se tedy do vzpomínání. První záběry nás vrátí do roku 1994, kdy se konala slavnost při příležitosti znovu vysvěcení trojičního sloupu na náměstí. Pravidelně s kamerou navštěvujeme základní školu. Pár záběry si připomeneme první školní den v roce 1995. V září 95. roku vyjeli zastupitelé obce do Velešic, kde se konalo veřejné zasedání. K narozeninám jsme přišli popřát paní Loudové a navštívili jsme svatbu manželů Slivkových a Bakových, které byly jedny z prvních na radnici. Ani sport jsme neopomínali, fotbalové mužstvo jsme natočili v šatně při zápase. V roce 95 na škole přibyla nová střecha. Tady vidíme členy tanečního kroužku. V prosinci byla na sále tradiční mikulášská besídka. A tady bruslení na podpiráku. V roce 96 se konalo několik country bálů. U školy vzniklo kluziště a velmi využívané byly i posilovny jak ve škole, tak v prostorách obecního úřadu. V roce 96 vznikla nástavba 4 bytů v domě číslo 62 v Kochovicích. Gratulace! V roce 1996 se dožila 85 let paní Kliková a 75 let dovršil pan Baum. 17. května 1996 jsme slavili výročí 730 let od první písemné zmínky o Hoštce. Jedna z nejhezčích slavností vítání občánků v roce 1996 proběhlo dvakrát. Školka pořádala na ukončení školního roku poslední zvonění a školáci dostávali za odměnu dorty. Druhá část hošteckých oslav se konala v září roku 96. V listopadu 96 Hoštku navštívil současný prezident Václav Klaus. V prosinci nám po škole běhali čerti, ale i andělé. Připomeneme si rok 1997. 10. února probíhal zápis do první třídy. Na radnici probíhalo další vítání občánků do obce. A zúčastnili jsme se 70. narozenin paní Bořilové a 75. narozenin paní Slukové. V tělocvičně trénovali všechny týmy našich fotbalistů. Mateřská školka pořádala tradiční maškarní bál a další probíhal v tělocvičně školy. Další gratulace. Významné narozeniny oslavila paní Miklová, pan Smetana, paní Drbohlavová, pan Pirunčík. Na hřišti proběhl dětský den. A v kabelové televizi jsme se rozloučili s žáky devátých tříd.